Dobrý den. Máš brýle. Zají v slunka na mě. Slunka. Takže, ahoj všichni, já vás moc vítám u nového videa. Dneska tady mám svýho hodně dobrýho kamaráda. Dodáš a Lego. A máme Lego. Lego vytvořilo úplně nový způsob zábavy a nás to hodně zaujalo a v dnešním videu vám to chceme ukázat. Došla nám krabice s novinkama od Lega. My tady s Tadášem to dneska rozbalíme a zkusíme se kouknout, jak to všechno funguje. No, ano. Čík. Je to zaručeně pro všechny milovníky hudby, protože s touto novou aplikací Video si můžete sami doma natočit váš vlastní hudební videoklip na různé písničky, které vy právě máte rádi, na různé písničky z celého světa. A jediný, co k tomu budete potřebovat, tak je mobil. A k tomu postavičku Lego s tímhle s tím speciálním studiem, který si tady dneska postavíme v tomhle videu, všechno vám to ukážeme. Je to teda úplná novinka, takže my sami to ještě nemáme úplně odzkoušený. Ne, ale rozumíme všemu. Rozumíme všemu. Můžu to prosím ozdobit? A který máš na to ale? No nevím, ale už to zdobím. Aha. Tohle je to studio. Ale tady prosím, jak to má otevřít? Počkej. Zkus to otevřít nějak. Ne! Ne! Tak, here we go. Dívej, tady jsou ty dveře. Tady jsou. Tady jsou? Ano. A tohle tady máme. Hele, tak já to přimontuju. Tyhle z ty části, které tady dávám teďka, tak to potom v konečném důsledku bude v tom klipu dělat různý efekty. To vám za chvilku ukážem, až se podíváme spolu i do té aplikace. Ale tohle je vlastně úplně nejzajímavější část na celém tom natáčení. Morská pana ve tvaru zmrzly. Nebo zmrzená ve tvaru morská. No prostě zmrzlo pana. Mrzlá pana. Takže. Máme to hotovo a teďka můžeme ji ještě postavit na nějaký stojan? Jo, musíme. Musíme. No jako asi nevím, já se to nemá tam být. Tak já bych to tam dala. Tak to tam než? Tak já to tam nechám, to je stojan, ale shodila jsem jí kytárku. Proč se mi dává tak dlouho? Promiň. Jak se to tam dá? Tady to dáš trošku tam a pak dáš trošku tam. Oh no. Tak. Let's go! Máme celý studio postavený. Počkej, já tady ještě ukážu, že se můžeš tam skládat ty další, ty efekty. Jo, takže máme postavený celý studio a co je skvělý, tak když otočíte, tak na druhou stranu si můžete ty jednotlivé efekty schovávat. Tam teda schovávat schránky. To se teda hodně to ozdobila. Anička zdobíč. To mi přijde super, že to nestratíte a potom to, že ho zaděláme. Tímhle, jo, tím jsem ozdobila. Ups. Dej to sem tady už. A já chci ještě stavět. Jo. Tak ale taky zdob, ne? Co tady dělám jenom já? V tomhle videu vám ukážeme tu mořskou panu, ale máme ještě jeden, ten je tady. To máme. No udělej to, prostě to. To dá. Prostě tak, dej zmiš. To dá. Ježi, hej, na další. Je bez vlasů, chudák. Fakt? Trošku upadly vlásky. A druhou postavičku, kterou tady máme, tak je tady ten pirát. Ten mrkvoň. No, trošku mrkvoň. Ten má to svoje studio černý. Takže to zdobil. Ty? Jo, asi jo. Já s jednou jsme to zdobili. A to budeš taky celkem zdobič. Dívej se! Hodně dobrý. Víš, co bych ještě chtěla? Jo. Co? Jo. No co bys chtěla? Ty. Já vím jak. Nekoukej se. Nekoukej se. Tak už zapínám aplikaci, která se jmenuje Video. Je dokonce česky, takže z toho mám radost. Když budete mít tuhle krabičku, tak tady nahoře je přímo QR kód, který když si naskenujete, tak si aplikaci můžete rovnou stáhnout. Beatbox. Takže tady jsme si nastavili tu mořskou panu. Zmrzlo panu, skenujeme. Tak, naskenovali jsme to. Přesně tak. A je tam. Tady jsou ty boční efekty, jak jsme vám ukazovali. Tak koukněte, že se nám tady zobrazily na té obrazovce. Zahajuju vystoupení a jdem na to. Takhle, a dívejte, tady máme ty efektíky, takže jdem na to, takže zkusíme třeba tenhle. Teďka to dělá kočka. Tady je další efekt, pak zkusíme třeba tenhle. Ty vlevo, oblacha. Kosmonaut!
Hele. A máme po vystoupení. Tady si to video můžeme uložit. Ajaj, kdo to tady zase zabavil? Tak moje bráchy to evidentně taky zajímá. Dívejte, už studují ty všechny možný návody. Líbí se vám to, jak jsme to postavili? Jo, je to dobrý. To je ten boxíček, že? Jo. Tady Lukášek už se s tím vyhrává a postavil dvojitou stage. Jedna část, to je ta mořská pana, kterou jsme stavili s Tadeášem. A nahoře, co to je? Ufon. Nějaký ufon. Tady máme ještě jednu postavičku, takovýho Aladina. A tady je naše poslední postavička, to je ten pirát. Aha, takže on je to vymakaný. Luky, ukaž tu mini stage. Koukněte, ta jednotlivá postavička může mít i... Ona může mít i vlastní takovou mini stage. Jako doplněk pro ty další. Ano, Lukášek tady vytvořil obří stage, obří kapelu o čtyřech lidech. A ještě tady tenhle stavíme taky její mini stage. To bych dala tady takhle doprostřed potom. Tak už jsme si vybrali postavičku, tak ji tam dáme. Teď tady nám to řekne, že máme naskenovat tuhle postavičku. Tady uvidíte, kterou jste si vybrali. Dáme ji takhle do toho stojanu a dáme tady skenovat. Naskenováno. Teď se jí tam přidají ty věci. Ty efekty. Káju to taky evidentně zajímá. Tak, teď si vybereme jméno skupiny. Teď už můžeme najít místo na videoklip. Je to celkem velký, takže budeme muset hledat větší místo. Teď jsme vybrali místo, kam ji dáme. Už vám to ukáže, že ho tam můžeme umístit. Tak ji tam umístíme. Lukášek, dobrý komentátor. Je to hustý jen. Oh, tam letěla kočka! A necháme jí hrát na kytár. Oni tam lítají kočky! Říká, už to, u to, ukláňuje. Páni, a už tady dáme to video. Tak samozřejmě kreativitě se mezi nekladou a tahle aplikace umožňuje spoustu dalších možností a vychytávek, co s ní dělat. Pak se tam můžete vytvářet ty celý kapely. Můžete tam mít až 3 různé postavičky a každou budete moc ovládat, ona bude zpívat a tak. A to je úžasný, je to fakt hustý. Určitě to vyzkoušejte. Mm-hmm. Myslím, že s tady tou aplikací můžete mít spoustu zábavy. Je skvělý, že můžete natáčet na vaši oblíbenou hudbu z celého světa. A je tam i hodně postaveček, takže každý si z vás určitě vybere, která se vám bude líbit. Co je skvělý, tak celý to studio si můžete uschovat právě do tady toho boxíku, takže se vám nerozbije, můžete ho takhle přenášet i za to poutko, takže je to vlastně přenosný, můžete si to vzít ven někam s kámošema. Někde natáčet venku, to je taky dobrý. Ono to potřebuje celkem velký prostor, takže je s tím dobrý ven. Určitě. Ale hlavně si tam vemte tohle. Jeníček doporučuje tenhle efekt. Co to dělá, Jendo? Když se doklikneš, tak to udělá kočku, která tam prolítne. Jo. A to se ti líbí, že? A prdí duhu. Klasicky. Tak jo, tak my doufáme, že se vám tohle video líbilo, že jsme vám ukázali zase nějakou novou zábavu, kterou můžete doma zkusit i teďka třeba počas té karantény. Takže se mějte krásně, my se na vás těšíme u dalšího videa a ahoj! This is my fight song. Take back my life.